Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak ahoj David, já tě vítám na nekonferenci. Ty tu přednášíš, pokud vím, prvýkrát. Ano. Tak já bych sem rovno začala s otázkami, které se budou točit tak nějak okolo ty tvojej prezentace. Myslím si, že... Alebo začnem jinak. Nejskôr nám představ vlastně, za koho si tu dnes přednášel. Mm-hmm. Já jsem tady mluvil za Expando, který se čtvrtým rokem věnuje expanzi, zejména tržiště. Úplně náš hlavní primární cíl je Amazon, eBay tak trochu, nějaký experimenty dál na dalších, možná méně známých tržištích. Dneska jdeme i nějakým způsobem dál na východ, ale to gro toho, co děláme a co dělám hlavně teda já a o čem jsem tady vlastně mluvil, je Amazon. Čo by si povedal, že jsou nějaké tři základné kroky, které e-shop alebo agentura za e-shop musí urobiť preto, aby se vůbec dostal na ten Amazon? A ještě taká podotázka, komunikují s vámi iba e-shopy, alebo aj právě takto agentury jsou vašimi klientmi? Začnu z druhé strany, zejména e-shopy, protože to jsou samozřejmě ty, kteří mají ten největší primární cíl zvýšit prostě obrat a získat nový objednávky. Samozřejmě komunikujeme i s agenturama, který nám nějakým způsobem pomáhají se třeba do některých e-shopů dostat, mají víc e-shopů. To je individuální, ale zejména jsou to napřímo e-shopy, kterým potom stejně dojde, protože ta implementace už je o nějaký komunikaci, nedá se to dělat přes někoho. Takže je to nejlepší napřímo. A první tři kroky jsi se ptala. Nevím, jestli to byly tři, je tam jeden jako hlavní za mě, je podívat se a zjistit tu situaci v podstatě, jak to tam vypadá a jak bych do toho mohl zasáhnout já. Já jsem o tom i mluvil, že je tady spousta prodejců, kteří se jako nahypujou, jdeme tam, super, udělám si registraci a pak se v tom jako zabřednou. Těch všech možných tabulkách, co Amazon pošle nebo nepošle a neví vlastně jako co tam dělat, jo. Takže je dobrý si říct, OK, mám takový zboží, to se prodává takhle, za strašně levno, ale já to tam budu dávat za levno a budu pak brát nějaký zpětný bonusy, to je jedna z jako z možných strategií. Nebo mám svůj jeden produkt a do toho nasypu peníze, aby se mi to vrátilo. Je to v podstatě jako způsob expanze. Amazon je často chápen jako cenový srovnáváč, ale Amazon je vlastně e-shop, do kterého ty přijdeš a on ti umožní v podstatě oslovit Amazon zákazníky na jeho stránkách, ale ten Amazon je dneska tak plný, že jenom tam přijít nestačí. Tak myslíš, že vůbec má ten e-shop například z Česka nebo ze Slovenska šancu prorazit na tom Amazoně v takové velké konkurenci? Určitě má. Samozřejmě se spoustu z nich se známe nebo přímo s nimi děláme. Myslím si, že pokud jsou český shopy schopni uspět tady jako v té neuvěřitelné konkurenci, ať už počtu e-shopů nebo spousty dalších věcí, tak si myslím, že mají potenciál na to prodávat zahraničí. Občas je to jako chápaný, nejde prodávat něco, přece nebudu prodávat něco, co třeba nakupuju z Německa, nejde prodávat zase zpátky do Německa. A občas ta realita je úplně jiná, protože ten Amazon katalog se mění každým dnem a třeba ta poptávka zrovna tam není po tom daném produktu. A ten e-shop je zrovna jediný, kdo ho má. Jo. Takže myslím si, že mají co nabídnout jak kvalitou, tak i produktem. A teď se vůbec ještě nebavím o tom, že tady je spousta jako unikátních, skvělých českých výrobců, kteří ještě na Amazonu nejsou a doufám, že budou. A co by si povedal teda, jaké produkty z tvého pohledu třeba chýbají na Amazoně? A co by si povedal, že jaký e-shop by se teda do Amazonu například skrz ty produkty právě puštět nemal? Co tam chybí? Amazon je tak velký, že dneska už tam vlastně úplně všechno. Z produktů je tam všechno, Amazon už jde dál, jde na Amazon Video, jde na nějaké další služby. Takže z produktů je tam všechno, ale vždycky se najde něco a zejména je to strašně hezky vidět u věcí, co mají varianty velikosti, jako fashion, boty a tak. Vždycky třeba nějaká chybí velikost. Jo. Kde v ten daný moment není prodejce, který by měl k dispozici nějakou variantu a tam může být ten potenciál českých shopů, zaplnit tu mezeru. Jo. Že bych úplně měl návod, jo, tenhle produkt tam zrovna není, to řešíme individuálně. Ono tam většinou už všechno je, ale otázka je, jak to tam je a jak se to prodává. A to druhý bylo... Že komu by si neodporučil jít na Amazon? Skrz třeba ty produkty, alebo dejme tomu, že nějaké jiné důvody, které vidíš? Možná pro naprosto specifický brandy, který prostě usoudí, že to fakt není pro ně, že i přes všechny možné tooly, které jsem tady dneska ukazoval, jak by ten brand se mohl prosadit, řeknou, tak to fakt jako není pro nás. A
To si myslím, že je jedna kategorie. Druhá věc jsou třeba přeprodejci, kteří fakt nakupují za ceny, za který se to na Amazonu prodává. Mm-hmm. A teď jim ještě Amazon vezme nějaký procenta, doprava a tak dále. A jako fakt není šance, že se tam prosadit. A, takže tyhle dva shopy. Unikátní, nějakým způsobem specifický výrobci, nebo třeba výrobci něčeho, co, po čem tam ta poptávka fakt není. Jo? Já nevím, sběratelské věci, to není úplně věc, která by na Amazonu, jsou jiný nástroje, jak tyhle ty věci dělat. Ale nebo jak tyhle věci prodávat, ale je to nějaká specifická kategorie, na kterou prostě ty Amazon zákazníci, proto tam oni nechodí. Máš nějaké dva ty nástroje, které si myslíš, že jsou fakt úplně že nejnevýhnutnější na to použití na tom Amazoně? Něco, co odporučujete 100%, že bez toho se nepohnu? Tak tady záleží na tom, který prodejce to je. Buď je to prodejce, který prodává něco, co už na Amazonu je, a tam je to o tom napárovat maximum produktů, o kvalitě dat, mít prostě validní enkódy, mít dobrý systém, jak to tam dávat, aby maximum toho feedu, aby maximum té nabídky se promítlo i na Amazon. Pokud je to výrobce, tak je to o tom zařídit si brand register na Amazonu za mě a komunikovat ten brand a prosadit se jako v balastu těch produktů a zabývat se tím, který, jak třeba vypadají ty nejprodávanější produkty. Jo. Na to asi navěžím i tu otázku vlastně XML feedu. Ako veľmi odlišný je XML feed na Amazonu proti, dajme tomu, Heureka alebo zboží, alebo je vůbec pre český e-shop možné se nějak s tímto popasovat? Znám e-shopy, který si to řešení nějakým způsobem programovali sami. Já už jsem trošičku zhýčkaný, rozmazlený, protože my jsme vlastně vyvinuli, nebo to gro našeho biznisu je software, který chroupe v úvozovkách jakýkoliv XML feed. Používáme často Heureku, Google, jakýkoliv jiný, a z něho taháme ty produkty a my je potom transformujeme na Amazon. Jo. Spousta e-shopů má nějaký můstek, který si lze přikoupit, který tohleto umí. My jsme naprosto univerzální v tom, že ta komunikace s naším zákazníkem, a myslím si, že ani naši klienti jako nemají páru, jak Amazon feedy fungují. A možná tak dobře, protože oni nás prostě hodí svůj, já mám Heureku, říkáme OK. Jediná možná věc, která mi u toho napadá, je, často mají feedy dostupnost ano, ne. Mm-hmm. Amazon ji vyžaduje v kusech, v přesných kusech. Mm-hmm. Jo. Stejně tak ceny chce Amazon v konečných a v daný lokální měně. Takže tam musí docházet nějaký konverze a to většinou není jako problém. Aké je úspěšnost e-shopů, teda keď se rozhodnou, že jdu na Amazon, tak že se jim to podarí, že se tam aj udrží? Z těch jako globálních dat úplně, co jsem já zjistil, nebo co jsem já hledal, je to každý 20. Mm-hmm. Každý 20. shop, který se tam pustí, tam vydrží a prodává tam. Z naší zkušenosti je to samozřejmě mnohem víc, ale to je tím, že my se tím zabýváme. Mm-hmm. Takže to není úplně jako fair porovnání asi. Jasne. Ale z těch globálních dat, o kterých jsem tady dneska mluvil, je to jako 5%, je to vlastně strašně málo. Mm-hmm. A aj tak bys teda ale asi odporučil e-shopům se do toho pustit, předpokládám. Odporučil bych e-shopům se tím zabývat. Mm-hmm. Ať se na to podívají, ať minimálně ať ví, my to často děláme třeba pro velký shopy, který vlastně na Amazon ani nechtějí z nějakých svých důvodů, ale potřebují od nás informace, jak se to chová, jak to tam vypadá. Takže zabývat se jako Amazonem určitě smysl má, vzhledem k tomu, jakou roli dneska jako v e-commerce hraje. Může ta jako odpověď být, i pro mě to fakt není, protože moji zákazníci tam nejsou. Jo, ale ta odpověď je u podle mě menší části e-shopu, než která by tam jít mohla. Uh-huh. V tvojej prednášky zazněly ještě dvě věci, které mě zaujaly z toho pohledu, že myslím si, že slovenské české e-shopy ani Google, myslím, nič také to nemá. A to je vlastně zádržné, jedna ta věc. Tak vysvětlíš nám, co to vlastně teda je, co si pod tím představit? Jo, to je moc, to se e-shopu nebude líbit, to je krásná věc. Amazon, jelikož drží veškeré platby u sebe, přes jediný systém Amazon Payments a tím chrání zákazníka a dává tobě jako e-shopu validitu, kdy ten zákazník vlastně nedává peníze tobě, dává je Amazonu, tak on má pod kontrolou převod těch plateb. Může nastat moment, kdy Amazon řekne, já vám teď nic nepošlu, pošlu vám to za měsíc. Mm-hmm. Bývá to samozřejmě ve chvíli, kdy ty něco nedodržuješ, mm-hmm. kdy jsi nějakým způsobem ohrožující Amazon zákazníky. No ale nám se teď stalo třeba na opačný příklad. To měli sellera, který začal prodávat hodně a Amazon se toho možná trochu lekl. On to pravděpodobně funguje na nějakých algoritmech. Oni se toho lekli a řekli, já ty peníze zadržím ještě další třeba 14 dní, než doplyne ta doba a než všechny objednávky dojdou, jestli je to všechno OK. Mm-hmm. Takže nám držel velký sumy peněz,
A vlastně bezdůvodně. Jo. Mm-hmm. Ale funguje to tak, že Amazon se rozhodne, kdy ti ty peníze pošle. Jinak to funguje na nějakých pravidelných převodech týden a 14 dní, mm-hmm. ale Amazon prostě v nějaký moment řekne, teď vám nepošlu nic, teď vám pošlu půlku a budu se chránit do další. Mm-hmm. Pak vám ty peníze samozřejmě pošle, ta lhůta je 90 dní, by the way, mm-hmm. kterou může ten Amazon ty peníze držet, pak ti je pošle. A předpokládám, že ten e-shop vlastně mu neostává nic jiný, iba počkat a asi se nemá jako ohradit. Samozřejmě seller support existuje na Amazonu, ale to je tam od toho, aby těm e-shopům odpověděla, a ne aby jim jako pomohla. Jasne. To znamená, jako na někoho se obrátit můžeš, ale je to boj s nima. No. Mm-hmm. A ještě mě zaujala jedna věc, a to bylo vlastně, těž se to trochu týká těch platieb, je to o těch účtoch, že si vravel, že treba si dávat pozor, aký je IBAN a v aký mení je účet. Tak je to vlastně tak, čo se tam teda vlastně stane, ak tyto dvě věci nekorešpondují? Jo, a při zakládání toho účtu ty musíš zadat samozřejmě svůj bankovní účet, který musí korespondovat s dalšími údaji, to je důležitý pro Amazon. V jaký měně ten účet bude, je Amazonu jedno. On ti pošle peníze. On je přímo řekněme v eurech, a pokud prodáváš v Anglii, tak samozřejmě v librách. A vidíš, že máš účet vedený v CZ, máš v Česku účet, tak ti ho převede automaticky do české koruny. Ale to, že ty máš u té banky české eurový účet, to už je Amazon jedno, ani to nemá existit, takže banka ti to zpětně převede do eur. A tam se občas dějou jako hrozný problémy a účetní nám volají naštvaný, že jim to nesedí. Že Amazon přijmul nějakou platbu v eurech, přišel jeden kurz, druhý převod, a on ty částky nesedí. Proto říkáme, pokud nemáte slovenský účty, který jsou v eurech, nebo německý, dejte tam radši normálně český, váš, korunový, kde vlastně dojde k jednomu převodu peněz dle nějakého denního kurzu a páruje se to o dost líp. Jasné. Tak čo by si ještě povedal z tvojho pohledu, že je taky fakt důležité, na čím se zamyslit, keď ten e-shop vstupuje na Amazon, alebo čo by si povedal, že s čím... Jakou přípravou by za vámi mal přijít ten klient? Ta příprava jako nemusí být, vlastně často není žádná. Na náma ty lidi přijdou kolikrát, oni se to hodně liší. Ty informace samozřejmě dneska jsou lidi, kteří mají ohromný jako informace o Amazonu, vidí první, poslední, pak jsou shopy, který ví, že nějaký Amazon je, že Amazon je, prodává knížky, což dneska samozřejmě dávno není jenom o knížkách. A chtějí se o tom sami pobavit, jestli je tam ta možnost vůbec pro ně. Jo. A to je potom nějaký ten výstup. Dopředu. Pokud přijde s nějakou jako zadáním, tak je to super, ale stejně se o tom nějak bavíme, víc hlav víc ví, takže nemusí někdo přijít a říct si to a to, můžeme se o tom jenom bavit. Možná taká posledná otázka, ak to můžeš prezradit nějak také to vaše portfolio, že máte e-shopy například s oblečením a elektronikou, alebo akože, aký je ten sortiment, s čím za vami vlastně ty klienti chodí? Tohle je dost specifický a dost se to různí. Než bych na to nechtěl nějak odpovědět, ale samozřejmě je tam velká škála shopů se sportovním zbožím, fashion, boty a podobně. To jsou právě ti přeprodejci, kteří mají stovky tisíc nebo desítky tisíc produktů, který přeprodávají. Pak jsou tam třeba výrobci jednoho, dvou, deseti produktů, který jsou nějakým způsobem unikátní. Prodáváme i jako s B2B sellerama, který dělají velký různý technický řešení, který váží jako desítky kilogramů. A i těm se daří, takže je to spíš o tom, tím, že na Amazonu, jak říkám, je všechno, tak asi těžko odsoudit někoho, ten určitě ne, víme opravdu jako rarit, anebo ten určitě jo, je to spíš o tom konkrétním shopu. Takže to v naše portfolio je jako dost různý. Super. Tak já ti děkuji dnes za rozhovor a doufám, že si ještě užiješ nějakou konferenci. Děkuji, mějte se.